Ahoj, já vás zdravím. Rozhodl jsem se, že pro vás natočím tipy na sobotní Štvanici. Tak jdem na to. Otevřel jsem si tady tipáš, tak půjdem po pořadě. První zápas Kapu Jasimoen versus Pipek Martin. Bohužel neznám ani jednoho. Je to ještě předkarta. Je to ten zdarma zápas, který vždycky běží na YouTube. Takže bohužel fakt neznám ani jednoho. Neviděl jsem ani od jednoho zápas, takže nebudu tohle hodnotit. Další zápas máme Holota Václav versus Handana Gijmax. Znám oba dva, s oběma už jsem spároval. Oba dva jsou šikovní, ale já v tomhle zápase lehce favorizuju Holotu. Věřím, že to přenese na zem a že tam bude Maxovi dělat problémy. On je takový styl, já vždycky, i když ho třeba hodím Holotu na zem, tak on tam z toho spora takový nepříjemný, takový dělá mi tam problémy, takže já typuju, že přes tu zem to Holota, že to Holota zvládne, ale Max je dobrý v postoji, určitě lepší než Holota, si myslím. A takže na chytaru tam může, ale v tom zápase favorizuju lehce Václava Holotu. Další zápas tam máme Holm versus Rosa Gumiena, neznám ani jednu, teda Holm znám, ale neznám její soupeřku, celkově ženské MMA moc nesleduju, takže nebudu tohle taky hodnotit. Macek versus Silander. V tomhle zápase za kurz 2.19 bych dal Silandera. Silander nedávno utáhnul Deaka, koukal jsem na jeho zápasy, má slušný wrestling, v postoji asi možná bude lepší Macek, ale myslím si, že Silander to přes ten wrestling a přes tu zem si to uvídá a možná ta maska na něco utáhne nebo vyhraje na body, ale favorizoval bych Silandera, takže pro mě má co. Kotalík versus Magnor. Kotalík bude hladovej, bude na Štvanici, měl teďka sice dlouhou pauzu, ale už je v přípravě dlouho, viděli jsme ho třeba s Vaškem Mikuláškem v boxu, kde ho skoro porazil vlastně Vaška. Takže jako šlape do toho, má tam ten hlad, bude se chtít ukázat. Na toho Magnara Oleho jsem koukal, přijde mi takový nemastný, neslaný. Takže favorizuju v tom zápase Kotalíka. David Moon versus Konrad Michal. Zápas stylu, takže Moon jednoznačně bude chtít zápas udržet v postoji. Konrad to bude chtít tahat přes wrestling. Fandím strašně Konrádovi, ale bohužel si myslím, že Moon ho tam nachytá v tom postoji. Jsem viděl s Kuzníkem, Kuzník má podobný styl jako Konrád a ten Moon ho tam v tom postoji prostě natrefoval a vypnul ho tam. Takže myslím si, snad se mýlím, ale myslím si, že Moon Michala konkautuje. Takže sorry Michale, ale musím říkat pravdu. Daniel Škvor versus Strompolis Panagiotis. Strompolis jsme jednou viděli jsme ho stoledem. Přijde mi takovej, že má něco z postoje, něco z wrestlingu, ale není v ani jedné disciplíně, není úplně jako, že by to měl top. A Dan Škvor má top stand-up a každým zápasem zlepší obranu proti takedownům, takže myslím si, že pokud Dan nedostane nějakého wrestlera typu Vemola, který by ho na 100% hodil, tak si to Dan si to pohlídá. Od Strompolis nemá takový wrestling, který by Dan si nebyl schopen uhlídat a tady jednoznačně typu Dana Škvora, že vyhraje KO. Další zápas máme Široký versus Fiala. Tenhle zápas už jsme jednou viděli, už ani nepamatuju si výsledek, ale favorizoval bych trošku Širokého, má takový tvrdý styl. Fiala nepřijde mi, že má KO úder, je spíš zemař, takže šance, že by ho utáhl v postoji, teda na zemi, tam je, ale Široký je tvrďák, který jde přes rány. Myslím si, že Široký tím tlakem a tou tvrdostí díky tomu, jaký je, tak vyhraje ten zápas. Viděl bych to na body. Paul Zerman versus Karet David. Karetu jsme viděli, je to šikovný Polák, Paulus od toho, od Attily šikovnej.
Alus hlavně podstojář, Kareta spíš zemář. Favorizoval bych v tomhle zápase Karetu, 1,60 bych to asi tak viděl, kurz odpovídá. Takže já kdybych sázal ten zápas, sadil bych Karetu, ale Paulus se taky zlepšuje každým zápasem, říká o sobě, že je největší talent, jaký kdy byl a takhle, ale Karetu v tomhle zápase bych dal na tenhle tiket bych dal Karetu. Matej Kertész versus Kanchev Vladislav. Kančeva Vladislava jsem viděl, když jsem se připravoval na Veličkoviče, tak s Veličkovičem zápasil. Veličkovič ho porazil a myslím si, že Mateho porazí taky, ale nebude to jednoznačný zápas. Za 1-3 bych Mateho nesázel. Hrál bych ten kurz třeba za 1-7, ale za 1-3 mi to přijde zbytečný risk, protože Kančev je taky takový tvrdák. Viděl bych to, přirovnal bych to třeba Jungwirtovi a viděli jsme, že Jungwirt Kertéše malem porazil. Ale favorizuju Kertéše, ale nedal bych to za 1-3. Máme tady poslední dva zápasy, předposlední zápas Matouš Kohout versus Legersky. V tomhle zápase nevím, koho bych dával, nedával bych to na tiket, protože nevím, v jaké Matouš Legersky nastoupí v formě. Kdyby nastoupil ve formě jako třeba se Štrbákem nebo s Ronym, tak bych ho jednoznačně favorizoval. Ale já jsem slyšel, že na to tak trošku sere, viděli jsme v KSVčku, že tam prohrál, sice jako s dobrým soupeřem, ale prohrál tam a co já jsem tak jako z doslechu slyšel, že už nemá ten hlad, že už se věnuje práci, věnuje se rodině a takhle, takže už netrénuje jako kdysi, takže jestli je to tak, tak myslím, že Matouš by je schopen ho porazit. Zlepšuje se taky každým zápasem, jezdí na kempy do Polska, spároval teďka, trénoval teďka, si nesuměru na to jméno toho soupeře, ale spároval s tím soupeřem, který vlastně Legerského v tom KSVčku porazil. Takže asi spíš Kohouta 2.19 na Kohouta mi sedí, ale nesázel bych to, protože nevím, v jaké nastupy prostě formě Legersky. A poslední zápas máme Karol Zemla versus Ilič Aleksandar. Tady je tutovka, prostě Karlo Zemla by vyhrál 99 zápasů ze 100. Bude letecký den, bude os, bude Lvižerou první a uvalí ho na zemi, uškrtí ho nebo umlátí a bude to jednoznačná záležitost. Takže to byly tipy na sobotní Štvanici. Děkuji, že jste sledovali tohle video a těším se na vás na další video.